TV. Ahoj, tady Zuzu TV a dneska tady máme další skvělej, přímo skvělej teda, já jsem úplně ráda. Balíček od Desi Stylu. V prvním díle jsme dělali tu česací hlavu. Jo, a tady taky bude něco od LOL. Ano, a máme tady zase nějaký dobrůdky od Desi Stylu, no, takže to se těšíme. To jsem už o tu přestávku, co jsme ještě nedělali video, už jsem říká, že ten Desi Style nám toho dává nějak hodně. No, a hlavně nás chce nějak vykrmit, Zuzi. Ale my se na ty dobrůdky moc těšíme a hlavně se těšíme na dnešní LOL OMG Dance. Takováhle krásná zrska by tam dneska měla být. A jsme na to moc zvědaví. A já jsem si sama vybrala a je pěkná. Jmenuje se Major Lady a já jsem na ní fakt zvědavá. 15 surprises, tak jsem zvědavá, co tam všechno bude mít. Je to nějaká dance, takže nějaká tanečnice, Zuzi. A Zuzu TV trička, náramky, popsokety nově. Já mám naše boží tričko na sobě. Šiltovky, vaky, můžete koupit na www.zuzutv.cz. Až si náš merch koupíte, tak se v něm vyfoťte a pošlete nám to na náš jo, e-mail. Jo, my vás pozdravíme ve videu. Ano, anebo na Instagram to vložte tu fotku, budeme moc rádi. A ještě než začneme dnešní Desi Style video, tak bychom chtěli podpořit, jestli jste si všimli, na Facebooku i na Instagramu dávali zoo z celé České republiky, že prostě teďka strádají v době té pandemie, nechodí jim návštěvníci, neplatí stupenky a nemají ani co dávat zvířátkům. Tak jsme se rozhodli, že se se Zuzankou taky zapojíme, možná už jste to viděli na našem Instagramu. A podpořili jsme teda Safari Park Dvůr Králové a nakoupili jsme zvířátkům nějaký jídlo. Pozvali jsme je na oběd nebo na snídani. Tak jsme vás chtěli poprosit, jestli byste se třeba taky nepodívali do kasičky a nepozvali nějaký zvířátko na snídani nebo dáme, na oběd. A ještě dáme dvou zvířátku. Ale zatím jsme teda dali jídlo krokodýlovi. Ten se mi líbil, ten je takovej... Krokodýla jsme pozvali na oběd. Žirafu jsme pozvali na snídani. A plameňáka taky na snídani. Ale pak vám přijde na mail takovýhle krásný teda certifikát, plakát a máte tam rozepsanou tu sumu. Třeba Zuzanko, plameňákovi, kolik stálo plameňákovi koupit snídani? 100 korun jenom. Kolik to stálo krokodýlovi? Jenom 200 korun. Oběd a žiraf je snídaně? Taky jenom 200 korun. A co dostal teda třeba z Zuzanko vyber? Krokodýl nebo... Krokodýl. Tak co dostal krokodýl za ty 200? Potkana. Myš. Slepičí maso. Křepelku. A vitaminový koktejl a minerály. O, no tak vidíš, co všechno krokodýl za ty naše 200 dostal. Ty zvířátka jsou fakt roztomilý, takže to má cenu je podpořit. Určitě. A máte tam na vybranou, je tam, já nevím, jestli 20 zvířátek a můžete si vybrat, který zvířátko je vám třeba nejmilejší. A my už teda půjdeme, Zuzanko, na ten Desi Style. A první si teda asi rozbalíme ty sladkosti, ne? Sladkosti. Jdeme na ty sladkosti. Takže tady máme takovou tlapkovou patrolu sušenku. Myslíš, že to jsou sušenky? Jo, tady cítím. Jo. Pak tady máme nějaký kufřík ze sladkostěma, to je jako nevím co tam. No LOLkový kufřík a mně se líbí, že ten kufřík samozřejmě pak může sloužit i na něco jiného. No, to je taková kabelka, jako mini kufřík, no. To teda. Pak tady ty piškoty, já jsem už jednou měla se zvířatkama, ale teď budu mít LOLkama. To budou nějaký piškoty, na kterých jsou teda LOLky. To můžeme třeba nabídnout, Zuzanko, jeden i pejskům. No, můžeme. Pak tady je teda takovýhle boží vajíčko. LOLkový vajíčko. A pak tady máme ještě jedno vajíčko, ten Desi Style. Zase trošku jiný. A pak tady ty, já nevím, co to je. To jsou taky takový piškoty ovocný, jsou s takovou polevou. To určitě znáte, takovýhle piškoty. Akorát, že tyhle jsou zase speciální v tom, že jsou na tom LOLky. A ty, já mám ráda tady ty piškoty, Zuzanko. Tady ty vypadají, že jsou pomerančový jelly. Jsou tam! No vidíš. Strany. A na každém piškotu jiná. Jo, na každém piškotu jiná. Tak tady to je neonka. Já ji hned ochutnám, můžu? Jo, můžeš. A já taky nějakou ochutnám. Já ochutnám třeba dýl. No dobrá, je měkoučka. No, takže asi tady tu tlapkovou patrolu nebo tady... Jo, jsou tam nějaký wafličky, viď? Je tam napsáno, že to jsou wafle. No, ale, ne, ale nejsou to wafle, jsou to sušenky. Sušenky. Ta sušenka je taková waflová. No, chutnáme a chutný. No. Dobrá. Já bych šla na to vajíčko teď. A je to moje, já jsem si říkala, že to bude čokoládová, je. A tady to je moje oblíbená čokoláda.
vanilkovou, taková čokoládová. Voskovky a omalovánku tady máme. Tak super, tak to si můžeme pak vymalovat. No a můžete si vymalovávat různý omalovánky LOLkový. Tak další vajíčko, blíží se nám Velikonoce, tak vajíčka vlastně teď se nám hodí. To jo. Jo, tam je kuky, tam je zase kuky, tam mi bude chutnat. Tam je sušenka, asi jako v jedno rožcově minule. Jsou tetovačky. Tetovačky LOLkový. Akorát jsou úplně minimaličký, ale já vám to ukážu. Jsou sice úplně... Zuzi, nejsou na nechty, když jsou tak malinký. Koukám na návod a fakt jsou na nechty. Tak Zuzance už se povedlo, má jedno LOLko na palečku na nechtu. A jdeš na ten kufřík teďka, Zuzi? Jo. Teď jdeš na ten kufřík, ten tě zajímá, viď? Hoj. Protože to je tajemství a není to vidět, co tam je. Teď jdeme na to. To jsem sama zvědavá. Oh, tam jsou nějaký čokolády. A víš, kam se dávají tyhle kuličky? Buď do jogurtu se dávají, anebo se dávají do toho, do mlíka. Jasný, to jsou cereální kuličky, už to vidím. No a ještě tady máme teda ty biškoty. No a ty mi budou chutnat. Takže zase tady... jsou na tom ty LOLky. No ale ty voně, máme, ty by si měla ochutnat. ochutnej vážně, tak jsou fakt dobrý. Tak já mám tady zrovna s Dívou jeden piškot. No jsou měkoučky, jsou vanilkový a jsou výborný. Takže to jsem ani Zuzi nevěděla, že od LOLek už je tolik cukrovinek, tolik sladkostí. Podívejte se na www.desi.cz nebo na www.sofienka.cz a najdete tam teda spoustu dobrot od LOL. No a my už konečně pojďme na tu panenku. Takže takhle to vypadá. Aha, tam je takový okýnko vepředu, viď? Jo. Tak to tam je, Zuzi, to je hustý. Takhle panenka. A když uděláte tohle, tak jako tancuje. Když to dáš úplně takhle maličko, tak tam jde vidět plášť. A když takhle, tak ne. No my to krásně vidíme. To prostě vypadá jako když tancuje. Hybou se jí nohy, plášť, ruce. Super úplně. Major lady. Jste potřebuji položit. Jo. A máme tady, tyjo, ta je pěkná. A ty vlásky se mi líbí, jak jsou třeba kudrátky a hlavně ty šaty. Má krásný overall, tak jdem jí vyndat z krabice. Takže my, když jsme to rozbalili, tak takhle v té krabici ještě byla taková stage pro ní, prostě, aby tam byla jako hvězda. Máme tam hřebínek. Má teda krásný ty vlasy. Má krásný boty. To jo. A hlavně ten overall. Ten overall. A máme tam samozřejmě stojánek, ten šedivej na tu panenku. Jo, teď to postavit. No teda krásná. No a má ty vlasy zase takový nalakovaný, Zuzi, viď? Nebo prostě nějaký natužený. Tak Zuzanka říkala, že jí hned zase ty vlasy umeje, aby jí mohla udělat účesy. No a máme tam nějakou tady krabičku, Zuzi. Tam bude v té krabičce? Máme tam nějaký náramek asi. A tady jsou naušnice a ty jsou teda krásné. Každá jiná, viď? Jedna modrá, jedna stříbrná. Ty jsou teda fakt pěkný. Takže... náramek už má a pak má už i ty náušnice. A co tady máme dál? Máme tady pásek. Hustý pásek. A máme tady i brýle. Takže to je kočka. A co to máš v ruce, Zuzi? Nějaký svítítko. No to je taková krásná baterka a ty vlasy se změní na fialovo, když se na ní svítí, vej, Zuzi. A ještě tam má asi nějaký outfit, Zuzi. Je prsty, no ten měla na tom obrázku úvodním. A jo. Jak se tím hejbalo. Takže takhle ji už máme vyparáděnou. Dali jsme jí teda ten plášť, moc jí to sluší a může jít na disco, Zuzi. Jo. Chtěli říct, že celá
celá ta panenka je kloubová, má teda kloubový i zápěstí, i předloktí. Já si myslím, že dřív nebyly takhle úplně celý kloubový. No a vy si z Dance kolekce můžete samozřejmě vybrat i další panenky. A my se na vás těšíme už příště. Blíží se Velikonoce, takže my pro vás natočíme nějaký velikonoční videa. Nějaký bude taky family video a můžete se těšit, jestli k nám přijde velikonoční zajíček, tak na dárečky od velikonočního zajíčka. Tak se mějte krásně, děkujeme vám za přízeň. Užijte si krásný jarní dny a zase příště. Ahoj!